Představte si, pan Zdeněk Bergman, jak má tu loď, co nás vlastně převáží taky na ostrov, na mši každý rok, tak mě požádal, jestli bych mu nepřeložila takový text na plakát o jeho lodi, tak jsem to udělala s radostí a dneska poslal ten plakát už hotovej, je to přeložený do korejštiny, tak mám z toho radost, že se to podařilo, tak vám ho teďkon s Emilkou ukážeme. Tak Emilko, vlez si na to, vlez si sem, Emilko, šikovná holčička. Emilko, no Emilko, teď už bej na mě. Nevím, jestli to bude vidět, je to takovýhle krásný plakát. Tady je, já to zkusím zvětšit. Jde to zvětšit? Tak, takhle to vypadá. Tady máme korejský text, ono to není asi moc vidět. Korejský text a takováhle krásná loď to je. Takováhle krásná loď. Moc nádherný plakát, fakt se mi líbí. Tak. Tady nahoře máme psaní, tady máme kapitána, kterýmu je už 80 let. Pražské Benátky. No ta loď je nádherná. Tak Emilko, máš z toho taky radost, že se to podařilo. Jinak Emilka byla dneska hodně venku byla. Teď leze na kameru, už je na kamerce. Škoda, že to není vidět. Leze po kamerce, no a dneska šla se mnou dokonce, si představte, i do kuchyně. Jo, oběd konečně, já vám řeknu, mám takový hlad. Ale strašný dilema, tady si dá vybrat asi z 5 jídel. A jedno z nich byly halušky. S sněhovou omáčkou, no ale pan už ví, že hubnu. Tak mi říkal, ty si neberte, ale já jsem prostě byla taková zklamaná, tak představte si, že mi dal trošku do misky aspoň, jinak mám kuře s rýží. Tak hurá, jídlo, mňam, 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 mňam.